Zdar pozemšťaní, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Terratech. A můžete si všimnout, že jsem postavil takovéhle úžasné vozítko, vypadá fakt skvěle a postavil jsem ho jenom z jednoho bloku. Ano, je to jen jeden blok takovejhle. Je to kabinka, tu jsem posledně koupil, ale neukázal jsem, co všechno umí. O, nebo v podstatě, ona toho zase jako nějak moc neumí. Ale na rozdíl od té šedé kabinky, je taková větší, mnohem větší. Jezdí mnohem rychlejc, ale nestřílí, dokáže jenom vrtat. Což teda, no, není to úplně špatný, no. Když potřebujete něco vyvrtat, tak jako vyvrtáte to, ale přece jenom potřebujete to na něčem odníst, takže vám je to stejně jako docela na hovno, no. No nic, my v dnešním díle, co my uděláme v dnešním díle? Především, tady nebereme nějaký ty surky, asi uděláme nějaký otázníky, mě tak napadá. Abychom, jo, taky potřebujeme suroviny, protože minule jsem nějak utratil docela všechny prachy, jakože. Takže to tady všechno takhle rozeberem. Rozvrtáme s tímhletím naším obrovským vozidlem skvělým. Tamhle zabijem všechny ty vozidla. I když mi teda už nedáme další level. To nevadí, tak prostě aspoň tady něco zabijem, nějakého takového obyčejného. A potom vyrazíme k nějakým jiným otazníkům, kde bychom mohli třeba získat nějaký další bloky jiný. Tak, teďka máme teda zničit tyhle ty. Já jsem si sebou nevzal tu černou díru. Takže ani bloky z nich nedostaneme, takže asi je rozstřílíme úplně na pardrť. Se s nima nebudeme nějak moc jako prdínkovat. Takže dobře. Mise je hotová. Zatím nemůžeme dojít k dalším. A tohle to se nám hodí. Je to poměrně drahá sranda. Tak a my vyrazíme, tady vidím, oh hele, tady je další. Takže ty si hezky vemem. A narvem je tady do toho našeho super inventáře. Vyhodíme nějaký ty bloky, nesmíme je hodit sem, to by nebylo dobrý, tak takhle to sem hodíme tohle. Tohle pěkně vykopneme sem ty bloky, ať se vytuněj. A my se podíváme tady na tohle. Protože vy jste mi říkali, že já jsem sem dal blbě ty křídla. A ono je to pravda, jak na to koukám. Takže který já mám? Já mám ty pravděpodobně levý. Protože ono je levý a pravý. Jak jste správně poznamenali, já jsem si to úplně nevšiml. Takže na to musíme. Jo, ty kolečka to neunesou. Tak. A my bychom tady někde možná. No. To je právě to smutný, že my jsme ještě tady v tom geo se nedostali tak daleko, aby jsme všechno našli. A máme tady sice nějaký bloky, ale jak jste mi psali, tak já jsem, jo, tady jsou různý ty velký kola, tak jsem chtěl sehnat štít velký. Oni mají tyhle ty Reaper Bubble velký. Ale bohužel to tady ještě nejde. Bohužel jsem to neobjevil. Takže nic ještě, no. A co já to chci? Já si chci koupit tohle asi. Já doufám, že jsou to ty správný teda.
Počkat, netahej se tam. Ne. Pojď sem, pojď sem. Kurňa, tak. Takže jo, teďka je toto správný, tohle taky vyhodíme, dáme tam to, kde to je, to křídlo tam narvem. Tyjo, my tady máme i 46 děl a tyhle ty drsný kanóny další. Počkat, máme něco pozbíranýho? Ne, nemáme. Nevadí, tak, my si, vždyť já těch křídel mám. Jsem to nemusel kupovat ani. Počkat, otočíme to. Je to to správ... Aha. Takže já mám víc těch, co jsem potřeboval. No, takže máme tady takhle ty křídílka. Teďka tam narveme ještě tyhle ty protichůdný, co jdou na druhou stranu. Ne, počkat, ne, takhle. Takhle to uděláme. Sakra. Takhle. Protože tohle otočíme. Takhle. Tak. A teďka si myslím, že nám to bude fungovat o poznání líp, protože teď by se to teoreticky... Počkat, tak to takhle zastavíme. Tak, teďka se zvedneme. Aha, no oni nám teda... potřebovali bychom víc těch znášecích těch. Ale... Aha, takže to na hovno. Že to úplně na hovno, musíme se rozjet. A pak to teda... Trochu letí, ale... Ale letí to úplně na nic. Takže my to dáme tak, jak to bylo. Takhle. Otočíme to zase, aby jsme jakoby letěli dopředu. Tak, teďka co? Narvem, jo, tyhle ty protichůdný tady necháme. Sem narvem nějaký bloky. Takhle. Tak. A teďka budeme teda mít lepší vzlítání a poletí nám to zase dopředu teda. Takže když to takhle zvedneme, tak se zvedneme mnohem rychlejc nahoru a taky můžeme letět nahoru, dozadu teda, dozadu, jako že bychom nějak letěli to. Kůrňa, ajaj, ajaj. Ne, dobrý, tak já jsem čekal. Jo, tohle jsem přesně čekal. Že se to tam nějak jakože rozpádne trošku. Tak. No. A teďka mě napadla taková věc. Že my se vrátíme. Kurňa. Dobrý. My se sem vrátíme. Někam sem. Tak. Ještě než něco začneme, tak si vlezem do tohohle obřího autáku. Seberem tady tyhle ty věci z tohohle. Protože z tohohle dostanem 400, myslím, za každej. Za každou tu kuličku. Takže to potřebujeme tady nazbírat všechno. No je dobrý, že se nám tady takhle obnovuje, takže... Takže když to máme postavenou tu základnu hnedka takhle kousek, tak... Je to úplně úžasný. Takže my tohle takhle naberem, co to půjde. Doufám, že se mi tam vejde všechno. Že nebudu muset nic... Jo, nemusíme se už vracet. Tak, my to narvem tady k těm kanónům. Tak, tady to nějak tak jako zaparkujem.
Tak, ty bloky nějak bychom potřebovali z toho dostat pryč, ale jo, ty jsme dostali, ještě tenhle jeden teda. Tenhle jeden ještě tady se nám nějak to, dobrý. Takže to tady necháme nabíjet tohleto a pustíme se do tuningu tohohle trošku. Ono je tady potřeba uprostřed taky nějaký bloky mít. Tak, tohle se zbavíme. Tady spousta těch bloků vůbec nemusí být. Tohle vyhodíme. Tohle se někam přiděláme. Takhle. Tak. A teďka, co tam narvem? Narvem tam baterky. Těch máme spoustu. Takže to je v pohodě. Místo všech těch bloků tam dáme baterie asi, bych to tak viděl. Takže tady to povindáváme všechno. Aha, takže tady nám to upadlo. Jo, tady máme tu kabinku. Je tady narvem baterky. A doufám, že ty baterky nejsou těžší než obyčejný bloky. Tak pojď sem baterko. Tak, tady jsem takhle narvem. A nacpem sem jeden... kde to je? Shield. Ne, my potřebujeme ten opravovací. Tak. Tak, teďka tam vrátíme všechny ty bloky, co tam měly být. Takže tohle sem. Tak. Jo, tady to je, jak má být. Tak, sem nacpem. Ne, počkat, to je špatně. Nebo není? Ne, není to špatně. Má to být takhle dopředu. Tak, tak. Tyhle ty otočíme dozadu. Tak. Narvem sem ještě baterku. Tak. Ještě jednu. A tohle to. Pojď sem. Otoč se tak, jak potřebuju. No to je na hovno tohle. Tak znova. Dáme sem ještě jednu baterku takhle. Tak, tohle sem při... Tohle. Jo, dobrý. Tak. Jo, ještě kolečka tam dáme. To dáme od všech kolečka. Tak, a jaký bychom tam mohli dát? A dáme tam. Aha. To kolečko, proč tam nejde narvat? Ne, teda. To... No to teda. Co s tím budu dělat? Jo, teďka. Tak. Máme tam poslední kolečko. Dobrý. Tady s tím můžeme s tím popojet. Tak, tady se nabijem. A díky tomu se nám to bude všechno opravovat. Jo. Kousek si couvnu, aby se to nabilo rychleji. Tu i s tolika nabijákama se to nabíjí docela dlouho. Tak, super. A můžeme vyrazit na výlet. Asi. Nebo ne? To je ono, ty baterky jsou asi... Ne, ty baterky jsou asi mnohem těžší než ty obyčejné bloky. Co? Nebo počkat, co se tady děje? Aha, ono se zdí do téhle strany. A tak jako letí to. Letí to? Ne, moc to neletí. Aha. Takže my
aby to letělo tak, jak má, a mělo to ty baterie, aby se to opravovalo, tak bychom tam potřebovali narvat víc těch lítacích kravinek. A máme 13 000. 13 000. Tak, jukneme se, kolik tak si jich můžeme koupit. Kolik stojí? 3 000. Raz, dva, čtyři, pět, šest. Aha, takže jich máme 6. Takže to je takhle, akorát sem dolů dát. Tam dáme teda obyčejný bloky. Tak, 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 tak. No, ty kolečka, ty nám jsou už prdu. Tak. Tohle. Musíme tam nějak natočit šikovně. Ne. Potřebujeme to jinak dát. Je to blbou stranou furt tam daný. Ach jo, takže tam budeme muset přidat ještě blok. Tady. Tady. Tak. A je to pořád blbě otočený. Co s tím? Ne, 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 ne. Kurňa, proč to nejde? Co s tím je? Jo, jasně, tak já to... Tak to narvem třeba sem, aby to bylo takový... lepší o něco. Takže tomu v podstatě jako přiděláme křídla takhle. A ty bloky dole, ty tam vůbec nemusí být. Můžou jít do prdele. Tak. Když to tam stejně nejde pořádně dát. A tohle. Tak. S tím se nějak otočíme. Zkoušíme vyletět. Jo, dobrý, letí to. Letí to. Letí to hezky. Moc to... No, otáčí to trošku. Snad se to nerozbije, když to vypnem. Uvidíme. No, takže dostal to docela ránu. Ale naštěstí tam máme tu bublinu, která nám to... opravuje. A nic nám teda naštěstí zatím... Ježíš, co se děje? Nějak nám to nefunguje. Vzlítni, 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 musíme letět dopředu. A ono nám to dopředu neletí. Sakra. Letí to dozadu. Takže teď někde spadneme uprostřed ničeho. A umřem asi. Tak dobře, dobře, my se otočíme, nasměrujem to na domeček. Tak, zapnem motory a letíme. Tak. Trošku tady to zkouším předělat. Ne! To jsem nechtěl. Protože... ono je to špatně... nějak vyvá... nebo já nevím, co s tím je. Počkat, já jsem použil všechny ty... Použil jsem všechny ty motory? Já jsem asi použil všechny. No nic, nevadí. Tak tohle je to autíčko, se kterým se dá lítat dopředu, no občas to tak jako přestane fungovat. To na tom ještě zapracujeme teda.
No, hlavně, že tam máme nějak ty křídla, ale pořád je to takový ještě zvláštní. Ještě musím jako trošičku si s tím hrát, aby to fungovalo tak, jak má. To bude pro dnešní video asi všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že dáte nějaký like, odběr nebo koment a snad se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím čus!